Labe na Litoměřicku v uplynulých dnech brázdila loď Tajemství. Unikátní projekt divadla Bratří Formanů zamířil i do Malých Žernosek. Nakonec ale musel zakotvit jinde a počkat, až se k lodi návštěvníci dopraví. Nám se podařilo před časem domluvit se s divadlem Bratří Formanů, respektive s jejich programem na lodi Tajemství, že by zakotvili v Malých Žernosekách a udělali tady představení pro Žernoseky, Lovosicko a okolí. A bohužel teda dneska, když připlovala loď, tak kapitán vyhodnotil situaci, že kotvit Malý Žernoseká nemůže. Takže jsme se operativně přizpůsobili a zakotvili jsme velký Žernoseká, že jsme tady paní starostky Fazilu a uskutečnili představení pro diváky na břehu Velký Žernosek. Přívoz pro ty, který mají zaplacenou stupenku, tak je zdarma a bude jezdit prodlouženou hutou díl v noci. Do Žernosek se loď Tajemství vrátila po 20 letech. Původní posádka se sice až na výjimky zcela změnila, ale představení se zachovala svou kvalitu. Diváky z Malých a Velkých Žernosek a okolí potěšila představením Aladin. Jezdíme s divadlem Bratří Formanů už právě těch 20 let. Tam to začalo. V tom roce 2001 se tahle ta loď 70-metrová celá přebudovala na divadlo Bratří Formanů a hralo se tam představení Nachový plachty. No a to nás všechny svedlo dohromady, to představení se hrálo nějakých 6-7 let a pak přišli další a další a uběhly ty roky a po 20 letech se tady opět ocitáme s tou lodí, ta loď vyplula a je to pro nás úžasný zážitek tady být zase. Na lodi se počas téhletý plavby hraje představení Aladin. To je představení, co vzniklo zhruba před 8 lety pro francouzský divadlo a my jsme ho tak trošku jako přebudovali na lodní parametry. Po představení ve Velkých Žernosekách se loď Tajemství přesunula do Ústí nad Labem, kde svou pouť po městech na Labi končí. Až do podzimu bude kotvit v domovské Praze a nabízet návštěvníkům každý den divadlo, koncert nebo zábavu.